den, dámy a pánové, dovolte mi prosím vás co nejsrdečněji pozvat na premiéru houslového koncertu C-moll Vaši příhody, legendárního houslisty, kterého považuji za jednoho z největších géniů v historii houslové hry. Tento koncert doposud uveden nikdy nebyl, to proto, že orchestraci autor bohužel nestihl dokončit a za její rekonstrukci vděčíme zde přítomnému skladateli Adamu Skoumalovi. Tak Vaše příhoda po sobě zanechal pouze klavírní výtah tohoto koncertu, přičemž ten sólový part je fantasticky napsaný, je plný nádherných melodií a klavírní part není dodělaný, takže toho úkolu z instrumentování tohoto díla jsem se ujal. Ten koncert si myslím, že má obrovský potenciál. Myslím si, že v porovnání s těmi slavnými virtuózními koncerty, například Paganiniho a Wieniawskiego, se určitě nestratí. A těším se, až ho uslyším. Premiéra se uskuteční 12. září v pátek ve Vodňanech v rodném městě Vaši příhody v městském kulturním středisku a my se na vás na všechny spolu s jeho Českou filharmonií a s Robertem Kružíkem budeme moc těšit.